Pytle. Teda to si zjistíme sami, že nemůžem. Čili to už toho vejdu couvá. Budem couvá, původně. Jo, no je dobrý. Já jsem viděl kolonu, tak jsem si říkal, že to je... No, pak je to takový, že tam je svedený do protisměru. No, ale měl by to jet. Dobrý, dobrý, no, tak já myslel, že to stojí až tam. My jsme se poměrně... Bych snad jel tady po cyklostezce. Thank you.
řeká, že nám to dám asi tady tak na ten chodník zatím. Pak to někam přeparkuju, když tak.